Vlasta Tomanova. V obou případech sledujeme boj o medaile. Těžkovice končí průběžnou první příčku v Moravskoslezském kraji a budou se snažit tedy porazit nižší. Ten výkon 65-80 zatím vedoucí. Nicméně samozřejmě i Michalkovice měli již tou první štafetou našláplo, takže Těžkovice se budou snažit dostat ten čas co nejníž. Mezičas ukazuje na výsledek okolo 64-65 vteřin. Těžkovice na Měletice stále vedou. Mají tam mírný náskok, udržují i na třetí úseku. Ten mezičas Těžkovice něco málo zlepšil, nyní to vypadá na výkon okolo 64 vteřin. Na posledním úseku je téměř hodná předávka, do posledního úseku běží oba borci souběžně. No a to bude těsně okolo 64 vteřin, počkáme si na doběh. Takže 64-23 z našeho pohledu Milotice nad Bečvou a 64-52.